podobného malého pejska, čili podmrzy. Teď koukejte. Tak určitě jste viděli třeba pejska, který takhle dělá takový slalom. A může to dělat takhle na místě třeba. Šikovná hadic. Potom ten pejsek může třeba chodit okolo mě. A vidíte, že ten pejsek u toho celou dobu vrtí oceánské, takže on to dělá rád a baví ho to, protože to bere jako hroznou srandu. A teď se podívá na dveře, tam, sem, tam, sem, tam, sem, tam, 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 tam,